Tragicky skončila v neděli nehoda mezi Šlapanovem a Vysokou na Havlíčkobrodsku. V 6:30 ráno přijali hasiči hlášení o dopravní nehodě. Když přijali na místo, našli mimo vozovku osobní auto Škoda Octavia, doslova omotané o strom. 21-letý řidič nehodu nepřežil. Podle prvního šetření na místě řidič dosud nezjištěných příčin přejel do protisměru a poté na krajnici. Když s vozidlem vyjel zpět na komunikaci, dostal smyk, ve kterém vyjel vlevo mimo komunikaci. Pravým bokem vozidla narazil do vzrostlého stromu. Po nárazu se vozidlo přetočilo na střechu a řidič, který cestoval v autě sám, z vozidla vypadl. Ohledáním vozidla bylo zjištěno, že řidič nebyl během jízdy připoután bezpečnostním pásem. Jihlava zažije týden plný dopravních komplikací. Od pondělí bude na celý týden uzavřený jihlavský tunel z důvodu údržby tubusu a čištění kanalizace. Uzavřený tunel nasměruje tisíce automobilů do centra města a přilehlých oblastí. Kolony automobilů, zejména v dopravní špičce, lze očekávat ve třech směrech od dálnice D1 na silnici z Pelhřimova a Humpolce. Zemřel legendární herec a komik pelhřimovský rodák Lubomír Lipský. Bylo mu 92 let. Lipského hospitalizovali zhruba před měsícem kvůli horečkám a zápalu plic. Mezi jeho nejznámější televizní a filmové postavy patří děda Potůček ze seriálu Tři chlapy v chalupě a dalších dvou na něj navazujících filmů. Počet účastníků Klábosilova nočního přesunu byl opět rekordní. Na pochod se vydalo přes 500 lidí. Loňská účast přitom byla zhruba o desetinu nižší. Tématem, které na cestě provázelo týmy na trasách dlouhých 15 až 35 kilometrů, byl letos Večerníček. Akce se koná tradičně každý první pátek v říjnu a pořádají pionýrská skupina Svidník. Poprvé se Klábosil konal v roce 1993, tehdy se ale okolím Černovic v noci toulali jen 40 lidí. No a letošní ročník podle předpokladů byl rekordní, co se týče počtu, ale takovýhle počet, což je celkem 518 účastníků aktivních, jsme opravdu nečekali. Moštárny na celé Vysočině mají napilno. Sezóna lisování zlatavého ovocného moku je v plném proudu a i když léto bylo suché, tak mošt bude velmi lahodný. Podle znalců půjde dokonce o jednu z nejlepších sezón za posledních 10 let. Letošní mošt bude velmi sladký a lahodný. Z 10 kg jablek se při letošní sklizni podaří získat přibližně 5 litrů moštu. 5. října si připomínáme Mezinárodní den učitelů. V České republice připadá tento svátek také na 28. března, kdy si připomínáme výročí narození Jana Amose Komenského. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.